Ahoj, já vás zdravím, přeju vám krásný den z tohohle nádherného prostředí. Chtěla bych vám připomenout naši úžasnou anketu Alej roku, kterou pořádáme každým rokem spolu se sdružením Arnika. Můžete zasílat fotografie alejí, které potkáte na svých cestách z dovolených, a to z jakéhokoliv ročního období, z jakéhokoliv města, vesničky, ať už se jedná o alej, která je třeba na pokraji vyhnutí, nebo jí hrozí nějaké nebezpečí, nebo je třeba nově vysazená. Jde o to upoutat silným příběhem a krásnou fotografií. A to nejkrásnější alej potom vybereme, vyberou ji naši patroni, kde se těšit na krásné ceny. Tak spolu s námi objevujte krásy přírody a nezapomeňte, že je krajina bez alejí, je jako obraz bez rámu. Mějte se krásně a těšíme se na vaši účast.